Dámy a pánové, vítám vás zpět u naší Let's Play série na Stray. Máme tady již 8. epizodku, pokud se napletu, a já se přiznám, mě to samozřejmě koplo zpátky na začátek Midtownu, jakmile jsem hru načetl, a jak jsem to tady tak trošičku procházel, protože jsem měl dostatek času, tak jsem objevil krabici a každý, kdo zná kočky, aspoň trošičku, tak ví, že jakmile dojde na kočku a krabici, tak její mozek doslova řekne: skoč dovnitř, ty malý parchante, a schovej se. A jako říkal jsem si, za tohle bude achievement. Jenže není a těch krabic je tady víc, takže trošičku mi to naznačuje, že jakmile dneska pokecáme s Clementine, pokud ovšem potkáme tady v tomhle jím bytečku, tak dost možná ti opresoři, kteří nás doteď jako nechali být, tak najednou nebudou už tak schovývaví. Takže uvidíme. Jdeme na to, dámstvo a panstvo, držte si pacičky. A vypadá to, že tady máme prázdno. Halo? Clementine? Je tady někdo? Tohle tady je bordel, pane bože. Ale další rostlinky. Jejda, hrneček spadl, omlouvám se. Já myslím, že jsi sent... nevadí. Kdo jseš? Co chceš? Tyjo, tak to jdeš na to docela fofrem, Clementine. Mám jednu krásnou fotečku, jen se na to podívej. Počkej, z Baltazar se konečně rozhodl někoho poslat? Vypadá to, že jsi můj nový rekrut, ale nejsi moc velký. Já nejsem žádný rekrut, kruci prdel. Jak se ti vůbec podařilo dostat se ze stok? Musíš být hodně resourceful. Nedokážu najít to správné slovo, seru lidi. Díval jsem se po cestě dostat se ven, tím myslí ten outside, od té doby, co jsem opustil End Village, to byla ta malá vesnice, kde jsme byli v poslední epizodě, jenže sentinelové všechno pozorují. Teď, když jsi tady, můžeš mi pomoci, následuj mě, no jistě. Já jsem tady přišel proto, aby se mě Clementine pokusila zrekrutovat, jako... To seš trošku vedle. To je pěkná lampa. Takovou jsem ještě neviděl nikdy. Tohle bych mohl třeba zhodit, že? Když už mě tady chceš takhle rekrutovat. Já jsem takhle otevřel. Počkej, tam bude určitě vzpomínka nebo tak něco. No uvidíme, jdeme za ní, hele, ať nezdržuju. Fakt tady není žádná vzpomínka? Tak co to bude? Nějakou dobu jsem pracovala na tomhle plánu, abych použila starou dráhu metra. Mám dokonce i klíče, abych to nastartovala. Oho, pojedeme metrem. Jo. Jediný, co potřebujeme, je atomová baterie. Děláš si prdel. Já tady nebudu sbírat žádný atomový materiál. Já vím, že Nekokorporace má jednu uvnitř své továrny. Mám kontakt na někoho, kdo nám pomůže to infiltrovat, nebo je infiltrovat. Neznám jeho jméno. Je to robot s leteckou bundou a zlatým řetězem. Vezmi tady pro něj tuhle zprávu. Tyjo, tak já tady dělám mají poslíčka už. Já doslova musím někomu donést atomovou baterii. Někdo malý a rychlý jako ty by neměl mít problém dostat se, nebo spíš se proplížit do té továrny. No výborně. Ještě jedna poslední věc. Neboj se zeptat se o pomoc. Město je plné informací. To už jsem zjistil ve skutečnosti. Jenom se drž dál od sentinelů. Ale doteď sentinelům jsem nějak nevadil. To je zajímavý. Jinak Clementine, ty seš docela... oportunistická svině. Abych jako byl upřímný. No což, můžu se aspoň dostat nahoru? Když už jsem to tady takhle... další místečko na spánek, že ano? Že já tady můžu někde tyjo zalehnout a odpočinout svým kočičím pacičkám? Že ano. Nebo snad ne? No jistě je to tady. No jo. Není nic lepšího, než si zdřímnout. To je rozkošný. Nicméně, na tohle nemáme čas. Takže jo, pěkně se protáhneme, už jsme si zaručně odpočinuli, teď musíme vyrazit do akce, šup dolů.
Takže kudy jsem to tady kurva vlezl? Jo, tady díra, dobrý, zase dírou ven. Hop, tak. A máme najít robota, co má jakousi bundu a zlatý řetěz. To může být relativně kdokoliv. Počkej, a co jsem to vzal vůbec? Jo, zprávu, ukaž. To je zcela nic neříkající. Počkej, já to můžu ukázat B12. Měl to něco napsaný, jo? Takže tenhle cápek chce pomoct Clementine. Najdeme ho, on je naše jediná možnost, jak získat atomovou baterii. Pamatuj, je to robot v letecké bundě a se zlatým řetězem. Tak to jsi mi neřekl nic novýho, ty chobote. No co se dá dělat? Předpokládám, že tady nebude, ale ty kdyby mě aspoň navedla, jakože... Kruci prdel. Já nevím, kde mám hledat v tomhle obrovském městě robota, co má... co má bundu a zlatý řetěz, ty a tady do svobodu chodit od robota k robotovi. To nám to opravdu úžasně začíná. Nejsiš to tady? Počkej. Já můžu vzít kazetu? Hej, tyhle kazety jsou naše, ať ti to ani nenapadne, to ukrást. Mohl bych ti jednu dát, ale musíš udělat něco pro Jenmu, Miko a pro mě. Co chceš? A Sentinelové nainstalovali 3 security kamery, aby nás pozorovali. Nelíbí se nám to, mohl bys je sundat. Simone. Tady si nějak, ty natrefil na moji notu, ale kde máš ty kamery do píči? Počkej. Jo, ty tady pouštíš tuhle hudbu, já si říkám, že se tady někde otáčí. Kam, ale já, ty vole, to prdele, co tady všichni po mně chtějí za píčoviny. Navíc, já, když jsem tam několik těch kamer, tak tady naběhnou, ne? Co je, kde máš? Jo, tam je nahoře ta kamera. Aha, moment, jdeme na to, šéfy. Už se na to ženu. Tady někde, myslím, že jsem musel vyskočit, jo, tady budu muset vyskočit nahoru, tak, tady, a šup na ní, a, jo, ještě jednou, jo, tak počkej, ha, trolololololo, tu máme jednu dole, tady je další, jo, vidím, na druhé straně, musím jenom přeběhnout, pohoda, tak, já nevím, přeskočím, možná, to nepřeskočím, to jsem moc daleko. Musím to oběhnout. Tudy má? Jo, to půjde. No, šeptám. Tak, tady na to skočím. Tady rychle zpátky, než to se mnou spadne. Ryb. A ještě někde by měla být jedna prej. Já, tam je nahoře. Tady vidím. Tak, kudy tam? Možná tudy má to půjde? Jo, výborně. Tak to je v pohodě. Tak, už je urvaná a je dole, pohoda. Za to máme kazetu, na co je mi ta kazeta, nemám jediný tušení, ale... Ale nevadí. Kazeta bude naše, třeba ji nějakým způsobem využijeme pro toho cápka. Jo, a už tady paří. O, ty beaty, jedeme, hoši. Já si s váma taky zatančím. Ale umím dělat jenom kroužky. No, tak naval tu kazetu, Simone. O, velmi dobře, nemyslel jsem si, že to zvládneš. Hej, a tak co to má být jako za nějakou víru v moji kvalitu? Co to je jako? Tady, vem si svoji cenu, zasloužíš si. Kazetka, no jo, stará dobrá kazeta. Tak děkuji, šéfe. Nevím, co mi k tomu řekne B12. Tohle je kazeta. Název té písničky je Má grafická karta nemůže přestat řvát. To je jak moje grafická karta, tyjo. A podle toho jména by to mělo hrát nějakou hlasitou hudbu. Tak díky. Jdeme zkusit najít toho robota zpátky k naší původní misi. Konec konců už natáčím kurva zase 10 minut. Tak, tady máme pana opresora. Jenže ti se mnou zatím nemají jediný problém. Aspoň myslím, takže tady další opresor.
Další opresor. Já nevím, kde mám tady někoho... A... Počkej, že by tohle byl on? Tohle není letecká bunda, ne? Oho, jsi jeden z těch pankáčů, co poslouchají hlasitou hudbu. Zatím ne, ale mám kazetu s hlasitou hudbou, kdyby chtěl. Na nic nešahej, nedělej žádný hluk, ani se neptej o žádný kredit. Tak sorry, pane, že žiju vůbec. Já se tady snažím jenom přežít svůj kočičí život a najít nějakýho cápka v bundě, o. Pane, vy vypadáte jako někdo, kdo by odpovídal popisu. Jsem zaneprázdněn, co chceš? Mám tady jistou zprávu, pane, tady máte, prosím, přečtěte si ji a pomožte mi. Kde jsi to získal? Nepty... Čupičo, vypadá docela cool ten cápek, do prdele, už se to nemůže to. Ta hlava vypadá dost neobvykle oproti ostatním. O, ty jsi z outside, s mým kontaktem. Jak to nechce říct, Parchan se bojí. Nech mě tě obeznámit o atomické bombě. Ajajajajajaj. Ta baterie napájí nekokorporanční továrnu právě tamhle, ale celá ta zóna je střežená a je zakázané tam chodit. Čekují každou osobu, která tam vejde, a pošlou zpátky každýho, kdo není pracovník. Tady je nápad. Získej mi pracovní vestu a pracovní helmu, zatímco já tady počkám na nějaký správný čas, abych tam vešel. Takhle, jak já to udělám, kurde. Jo, jinak ta nekokorporace, já jsem si to uvědomil, když jsem potom koukal na minulý záznam, tak ta nekokorporace jsou přesně ti, co házeli ty odpadky dolů, vlastně, jak B12 říkala, že... Nebo říkal, že... To, co rozděluje vlastně to vrchní město od toho spodního, je právě jako samozřejmě ta stěna, ale i to, že tam hází ty odpadky, no. Tak, co tady s tímhle cápkem? Zdravíčko. V nekokorporaci pracujeme celý den, abychom pozbírali odpad a poslali ho dolů, kde se recykluje a znovu využívá. Leda hovno, tam se nic nerecykluje, jenom to tam padá. Když už mluvíme o tom místě dole, už to byla nějaká chvíle, co jsem o nich slyšel. Chceš kazetu? Oh, co to je za písničku? Jo, takhle, aha, ty mi o tom nic neřekneš. Dobře, to mi asi moc nepomůže. Počkat, možná... Nemůžu tady... Nemůžu na něj skočit. Jsem si říkal, že po něm skočím a on zakopne, upadne. Musíme najít nějaký způsob. Čí, co když tady zaškrábu, pustí někdo dovnitř? A? Hej, já nepracuju, uvidíme se později. OK, zlatíčko, dávej si pozor na sentinely, jsou dost rychlí na to, aby někoho zatknuli bez nějakého dobrýho důvodu. O mě se neboj, zlatíčko, já jsem dobrá. No jistě, tady tyhle keci ti tak někdo žere. Nicméně, co kdybych tam nějak dostal dovnitř? Někde třeba tudy. To prdelé, tyjo. Tohle určitě tady nebude jenom tak, tohle místo. Možná bude, tyjo. Já se omluvám na osoba panstvo, ale dneska to zase bude trošička detektivní práce, jak to tak vypadá. A to můžu prolézt spodkem, pohodička. Tady taky nic nevyškrábu, no tak asi pokročím dál, no. Tady nic nebude. Počkej, co kdybych donesl tu hudbu tomu bezdějákovi tady? To už jde ty beaty. Oh yeah. Zdravíčko, pane, a co kdybych ti dal kazetku? Otazníček. Jo, tady je ta vzpomínka jinak, já jsem to nesebral, protože... No, protože novej save, no, nebo ne novej save, ale vlastně funguje to na těch checkpointech a mě to prostě koplo tady vlastně hned, jak jsme tady prolezli, takže
Tu vzpomínku jsem doteď neměl, takže teď jsem to jenom přeskákal, za to zamlouvám, ale můžete se na to podívat v minulý epizodě, takže proč bych to překládal znovu, kolik toho času stejně nemáme. Nicméně zpátky k naší detektivní práci, jo. Dobře, co když zkusím jít tady dovnitř? Dobrý den, pane. Myslíte, že byste mi mohl... Omlouvám se, maličký, tady si nemůžeš hrát. Továrna Neko Korporace není místo pro malinké chomáčky chlupů, jako jsi ty. Vstup je zakázaný teď na krátkou dobu, ale pokud počkáš několik let, zase otevřeme. No jistě, to ti tak žeru, já určitě těch pár let mám, tyjo, ze svýho kočičího života, jako kočky se zrovna tak dlouhý doby nedožívají. Sorry, kámo, dělám na tom, promiň, že tady tak musíš čekat, ale já nemám jediný tušník kam jít. Tohle je docela drsný. Kruci prdel. Jak je tohle reálně možný? No, B12, co si myslíš? Musíme najít jasně tu bundu a tu helmu, abychom se dostali do té recyklační zóny. A no jasně, možná v obchodech něco najdeme, ježiši, mě to hned nenapadlo. Tady je ta bunda. Dobře. Dobře, tady ten cápek. Nemá tady někde helmu, kde je, tam jsou šipky nebo co to bylo. Dobrý, já tím se nadívá, takže se mu tady trošku vplíží. Počkej, já jsem viděl jsem vestu, ale neviděl jsem helmu. Počkej, já tady můžu vrazit tu kazetu určitě. Dej tam tu kazetu. Let's go. Tak, ukrást, výborně. A kde máme tu... Ty, a kde je ta helma? To piči. To je dost brutální hluk, ale i na mě. Já už to vypnul, cápek. Ale kde tu helmu vezmu? Nebo možná bude stačit fakt, když jsem vzal jenom tu vestu? A to není vyloženě bunda, ale uvidíme. Zdravíčko, šéfe. Jasně, získej mi tu vestu a helmu, já mám vestu. Ježi, on stále potřebuje tu helmu, ale... Našel si nějakou? Nenašel, ty vole. Ale dobře, no. Děláme progres, i když to dá zatraceně pomalu. Takže počkat, někde určitě budu schopný najít tu helmu. To je tady ta bunda, jako bude tady dlouho levitovat, nebo ta hra s tím už něco udělá? Co když vyskočím tady nahoru? No tak, kočko kocoure. No, ne, nahoru, ještě nahoru, tak. Tady. Třeba tady. Moment, já už asi chápu. Možná bych se mohl nějak dostat... Nějak výš. Ty vole, jak to proskočil. To si děláš prdel. Nějak výš se potřebuji dostat určitě. Nebo do nějakého otevřeného okna, nebo někam. Obchod s klobouk, hej, zlehka tygře, co se ti nelíbí? Já jdu jenom nakoupit. Nikdo nemůže do obchodu zatímco se restokuje. A vzhledem k tomu, jak jsou tíhle dva nekompetentní, chvilinku to bude trvat. Tak to mě vůbec netěší, ale pokud jsou nekompetentní... Co, vezmeš tu krabici, když jsem uvnitř? Asi ne. Tak co je? Čekal jsem celé věky na stuplačího, aby mi pomohl restoknout tyhle čepice. A šéf z toho kurva není nadšenej.
Pokud ten cápek zase nasává u baru, má něco jiného, co na něj přijde. Je takhle u baru, takže u baru chci říct. Kde je bar? Já jsem někoho viděl u baru, kde si. To bylo, myslím, tudy má? Asi ne. Další věc na přeložení. Teď asi to necháme být upřímně, protože už natáčím to 20 minut. Ale to nevadí, já to budu muset střihnout, protože jsem tady chvilinku prohledával. Dobře, bar. Hledáme bar, třeba tady tohle. Tohle vypadá jako to správné místo. Tak, který z vás je stuplčí? Jseš to ty? Jasně, pís odpovědně. Ne jako ten cápek v zadní místnosti, jaká škoda. Já si myslím, že to bude přesně ten, který ho hledám upřímně. Protože tam určitě zeblil. No jistě. To bude on. Ukaž. Ten chrápe, kámo. Ale úplně. Ale pro něj asi nic moc udělat nemůžu, předpokládám. Jedině. Možná na něj něco zhodit. Tak. Vstáváme, kamaráde. Dobrý ráno. No vstávej, vstávej. Šup, šup, šup. Zpátky do práce. No, jsi celý zrezlej, tyjo. Já si moc chlastáš. Něco jak Bender ve Futurámě, tyjo. Ten ale vlastně zrezl, když nechlastal. Dobrý den. Pardon, že vám to tady zhazuji, ale já jsem pouhý kočko, kocour. Nebo pouhá kočko, kočka. Kocouro, kočka. Tak šupa, jdi kamaráde. Šup, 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 šup. Tobě to trvá jak hladovýmu sraní. Už tady na tebe čekají, dívej, no podívej se na ně. Tak co bude? No, hlavně tvař se přirozeně, jako bys nenasával. Jako bys byl úplně v pohodě. Tak hoši, restokujte. O, počkej, počkej. Jak? Pěkně mě tam doneste, děkuji. Já se mezi tím napiju. No ber mě, ber mě. Tak, už se nesem. Tram trada. Tady bude určitě přesně ta čepice, kterou hledám. Už mě polož. Děkuji. Hop. Tak. Kde je ta správná čepice? Tady si uděláme východ určitě, kdybychom potřebovali utéct. Tak. A pracovní čepice. Jsou kovbojský čepice, tady máme kovbojský, ježiš to píče. Nevím, jestli se mám před nima schovávat nebo ne. Ukáž, nemůžu tady třeba něco zhodit. Ne, můžu tady akorát tak poškrábat, to není zrovna to, co potřebujem. Tak já nevím, jsem slepej. Tady je, no jo, hned ve výloze, tak máme ji. Můžeme jít zpátky za tím, jak se jmenoval, kurde. Za tím cápkem, tady. Já nevím. Tady to prostě pořád levituje. Možná je to reklama, ale dost pochybuji. Nicméně, zpátky za naším novým přítelem. Kamaráde. Já vím. Tady máš tu helmu, co tak moc potřebuješ. Excelentní. Ta helma nám pomůže. Teď se oblaču. Nevadilo by ti, kdyby ses otočil? To je zase fakt taková netykavka. Tyhle jsou skvělé, akorát mě trošku tlačí v boku, ale bude to v pohodě, no, tak seš tlustý prase, no, co ti na to mám říct. Tak jo, skoč do boxíku a já ti dostanu skrze checkpoint, jasně, už tam jdu, to už jsme si dneska vyzkoušeli. Tak, tady nám určitě začne nějaká stealth akce, protože mě přece nenechají jenom tak tady
projít, nebo... A jo, v pohodě, dobrý, on se tam baví. Strašná čurina. Jo, já už vidím tam toho drona, já se mu budu muset vyhnout určitě. Tak, tady pěkně projdem a asi do krabice. Tak. Výborně, teď to pěkně proběhneme. Výborně, výborně, dobrý, pohodička zatím. Bacha na ty drony. A já vidím to světlo, já ho vidím. A dobrý. Takže to prohledávaj. Asi máme zrovna vhodnou příležitost. Odělej, dělej. O do piče. Ne. Tak, tady to pěkně proběhnu. Tady jsem a tak. No, pohodička. A nebylo tak těžký zatím. Omlouvám se, že tohle nemám jak víc komentovat, ale hold, takhle to občas bývá, vzhledem k tomu, že občas je trošičku akčnější. Jo, tohle cápka budou muset trošičku... nějak ho obehrát. Potřebujeme přeskočit k těm dveřím určitě. Takže tady vyskočím, tak hop a dolů. Tady na trubku předpokládám a kam jsem se to dostal vlastně. To mi asi nějak nepomůže, bráško. Jo, já už vidím, tady máme páčku, ježiši, já jsem kokot. Tak. Jsem zapáčkoval a... Takhle jsem si asi jenom otevřel. Jo, takhle. A do píče, dobře, dobře. Počkáme, až se podívá na tuhle stranu, tak. Dobrý, přesprintit. Počkat. Přesprintíme znovu, dobrý. A co tady s tím cápkem do prdele? A jo, jasně, musím počkat, až projede ta klec plná bordela. Tak jo, to stihnem. Dobrý, pohodička. Tak, čekáme. To já nevím, jestli jdu správně, ale... A tak asi jo, no to je většinou takový intuitivní, takže to musíme zmáknout. Dobrý, pomaličku, dobrý, jo, ano. Přeskočit, šup, tak, zatím v pohodě, žádný stres, hlavně nespadnou do té vody, fuj. Už jsem viděl, jak se to propadává, ten sud, jak se potápí. Další páčka. Nikoho to netrápí. Hop. Tak jo, zase ven. A kudy dál, ale... Možná prolezu tady spodem. Lalalalalala. Nic nevidíš. Já to seru. Já na to prcám. A máme asi problém. Tak, dobrý. Vůbec neví, úplně samu. Jsem zalezl do skurveného sudu, to mě poser. Bože, to jsou babráci. No, dám svobodu svoji na GL, já se mluvám, ale vypadá to, že dneska to bude trošičku delší ta epizodka, protože tohle bych rád prošel, aspoň na nějaký konec. Tak, dobrý, pohodička. Počkej, já už jsem na místě. Je tohle snad atomová baterie. Je to možný, no. Jako, tváří se to tak. Nicméně to nemění nic na tom, že samozřejmě to dneska chci nějakým způsobem dokončit tady tohle. Co tady máme napsaný na tom? Aha, žádný task. No tak to je pěkný. Co dal? Routine. OK. Rutinní mod, jo, chápu. Co ještě zapnu? Jaj, to je... Oh. Jo, on mě následuje. Jsi až prdel, ne? Tak pojď. Jo, já už chápu. Moment. Něco se děje. Ale nevím co. Teď to šlo dolů. Já už to chápu. Počkej, tímhle to vyjede nahoru a tímhle to si jde níž.
co tady toto? Jo, tohle oddělá to sklo. Dobře, tebe vypneme tady. Tak, tímhle to sjede. Aha. Jaj, takhle do píče. Já potřebuji nějakým způsobem ještě tady ten sud, tyjo, dostat na druhou stranu. No, tak to nebude zrovna nejjednodušší. Dobře, uvidíme, třeba to nějak zmáknem. Pojď, ty skurvená mašino. Tak, dobrý, tady se zastav. Děkuji. A... no. To piči, jak já to mám udělat, to mi nevychází nějak. Mám takový pocit, že mi chybí něco, abych to tady nějakým způsobem dokončil. Jakože... no je to pěkný, já jako ten sud dostanu blízko, ale to prostě nestačí. Musíme nějakým způsobem ještě něco získat. Tady není žádný... počkej, tady... tady chybí páčka, možná odsud bych něco... tady mám druhýho! Tady je hned druhý za dveřma. Teda za tou klecí, ale jak ji sundám? Takhle? Ne. Takhle? Ne. Možná ještě tady pomačkám? Asi ne. Já už chápu. Moment, já už vím, jak se tam dostanu. Tohle zapnem. Tak, zapni se ty svině. Pojď za mnou pěkně. Pojď. Jen mě následuj. Tak, je hodná. A tady se vypni. Děkuji. Já musíme ti oživit brášku. Tak, tady dolů. Tohle. Jo, paráda. Tohle zapnem. Tohle zapnem. Tak. No pojď. Tak, ty se vypni. Výborně. A ty... jo, ty si teď... já můžu jenom jednoho mít zase za prdelí. No, nevadí. Tak, no pojď. Tak je hodný. Výborně. Progres. A teď už jenom tady ten barel musíme překutálet. Já se mluvám za tyhle frýzy místama, nevím, co se děje, ale tak hold. Nic novýho u mě. Tak. To atomová baterie je naše, doufám, že nejsem příliš ozářený. B12, zdigitalizuj to. A kurva. Jo, vidím to na průser. Máme to, všiml jsem si. Teď se rychle dostaňme ven, než se objeví sentinelové. Já bych rád, ale... musíme tu baterku vzít zpátky Clementine. Já vím, ale doprči, musíme se osud nějak dostat, že ano? Jako ty si to představ... kbelíček, naše záchrana. Jo, tak to je dobrá pohoda. LOL. Jak obehrát sentinely? Kyblíčkem, jak jinak. Pohodička. Žádný stres, tak to se ještě stavíme ke Clementine a tam to asi zabalíme, tam svopanstvo, tyjo. Tato epizodka, jako progres... částečně žádný, dalo by se říct, ale i přesto nějaký, jo. Tato hra prostě takhle funguje, že místama se člověk pohybuje na tom jediném místě a prostě musí tam nějakým způsobem účinkovat a do píče. Jo, no. Nějakým způsobem musíte občas účinkovat na jednom místě a jindy se prostě přesouváme. Takže jak to tak vidím, tak tady máme nějaký zátah a v tom případě si to asi necháme na příště dám svapanstvo, takže vzhledem k tomu, že o tohle ustřinu asi 5 minut, tak to nakonec dneska nebude tak dlouhý. Takže jak jsem řekl, tady to pro dnešek zabalíme, doufám, že se vám epizodka i tak líbila, budu rád, když mi zanecháte nějaký ten like, komentář nebo dislike a samozřejmě nezapomeňte kanál odebírat. Pak ještě, jako obvykle, v popisku pod videem najdete odkazy na různé platformy, na kterých fungují, takže tam neváhejte nakouknout. No a myslím, že to je už pro dnešek všechno, takže zatím se držte a uvidíme se zase u dalšího videa.